Sever Prahy je díky metru C a návazným autobusům hodně dobře dostupný. Až na jednu výjimku. Právě jsme na katastrálním území Ďáblic, od kterých nás ale odděluje dálnice D8, takže bych to tady spíš považoval za součást Letňan, nebo možná Čakovic. Každopádně zastávka na pramenech a okolní území hodně mimo. Z hlavní frekventované Kostelecké silnice vede na jednu stranu ulice U Červeného mlýnku. Je velice úzká, takže případná pěší chůze staví chodce do rizika, že by ho mohlo přejet auto. Na blízké křižovatce můžeme pokračovat dál rovně. Když pak ujdeme asi kilometr, dostaneme se zpět na tuhle křižovatku se smutným zjištěním, že jsme potkali jenom asi jednu odbočku do zadní části areálu obchodního centra Čekovice, což je pořád dost daleko od reálné civilizace. Nebo se můžeme z hlavní silnice vydat opačným směrem ulicí Na pramenech. Ta se nazývá podle jistého drobného pramene poblíž, jenže shodně nazvaný významnější pramen nalezneme v Miškovicích. Smutný je ovšem hlavně fakt, že ulice končí po 200 metrech a promění se v polní cestu, která končí po dalších 300 metrech, zhruba v půli cesty k zastávce Trutnovská. Poslední o to dostupné místo nalezneme přímo u dálnice, totiž McDonald's na benzínové stanici. Těžko se tomu věří, ale právě tam velká část cestujících míří. Samotná zastávka má dvě poměrně slušná nástupiště, u kterých je nedokonalost, že musí autobus zastavit přímo v silnici, což tu silnici trochu ucpává. Ale interval linky 202, která sem zajíždí už od dávných dob, není nijak převratný. Další smutnou věcí zůstává fakt, že 202 nezajíždí k žádné blízké stanici metra. Dříve tudy projížděla ještě linka 348 z Letňan do Neratovic, dokud nebyla v roce 2009 odkloněná na Ládví. Ještě je zajímavý název zastávky, protože je dost nešikovný. Dříve jsme ji nalezli pod jménem Na Lukách. Taková ulice se ale nenachází zde, nýbrž v Hrdlořeze. Proto byla před zřízením stejnojmenné zastávky uspojovací, tato přejmenována podle blízké ulice. Podle mě je ale významným bodem této oblasti právě Červený mlýn na konci ulice U Červeného mlýnku. A tak se některý z těchto názvů býval mohl zvolit. Takže tu není nic dobrého. Pěšky nedostupná oblast, nepraktické autobusové spojení, rušná silnice, nelogický název a nehezké označníky. 26%.